vzniku. Vstáváme. No tak, Bene. Jde se na procházku. Kamaráde, honem. No tak už vyskoč. Beníku. Čekají nás psi kamarádi. Přece je dneska nesklameme. Ještě nikdy jsme je nesklamali. Tobě se nechce na procházku. Ty nechceš na louku? Určitě tam bude plno zajímavých vzkazů. Tobě není dobře? Tak víš co? Páneček něco vymyslí. To tě vykuríruje. Čekej. Hezky lež. Čekej tady. Já hned přijdu. Kamaráde, už jsme doma. Já vím, no tak chvilka to nebyla, ale to víš, já už mám taky staré nohy. Ale teď pozor. Ano. Dostaneš do brudku. Bene. Dobrutka. Bene. Bene. Dobrý. No. Tak léto končí a Vánoce máme na krku. No jo. Je to fofr. Hele, jaký ty máš rád Vánoce vlastně? Jak to myslíš? Jako normálka, Vánoce. Stromek, dárky, kapr, salát, sníh. Nebo to má si všichni, ne? Nebo to máš nějaký jiný názor na to? Tak mě jsou celý Vánoce docela uprdele, ale udělalo by mě radost, kdyby byly aspoň jednou bílý. Tak to se asi letos dočkáš. No? Protože jsem čet takovou dlouhodobou předpověď a letos by fakt mělo napadnout do sněhu. Ty vole, já myslím jako úplně bílý. Všechno celý bílý. No teď jo. Letos má napadnout úplně nejvíc. Za dlouhou dobu. Je spousta sněhu. Ty jsi úplně blbej. Když říkám úplně bílý, tak myslím bílý úplně. Rozumíš? Bez všech těch červených, rudých, ale žlutých, bez těch mulatů nebo zambů, ale hlavně bez negrů a cigošů. Jo, to by byly krásný bílý Vánoce. Rozumíš? Jo, asi jo. No, jo. Jsem to mamla, svěť. Já se pajdám pro dobrůdku. Si myslím, kdo ví, jakou radosti tím neudělám. A my mohli být zatím spolu. Ještě tu chvíli.
tu poslední, co nám tady zbývala. Mám las. Deníčku, promiň. Stejně si mi to neměl dělat. Já tě taky nikdy nenechal samotného. Já už teď... Já už teď nemám nikoho. Sebe. Scházejí se vždy znova po roce s kapsami plnými schnilého ovoce, do boci složí noviny a potom si je pomalu nazujou. Vzdálená blízká je krása, kterou tě mezi sebe zvou. Nádražní postavy spí v parku pod dekou. Pod mosty na mokrém dláždění leží vítr. Nenechá nikoho jiného vedle sebe spát. V zelených výbojkách svítí ruce prostých lidí. Zíráš osnatý drát ve spustlé zahradě. Chytá tě zrcadlo, skrytě za kabát. Hrozná zácpa, pouštíte se hrozně blbě. Blízká je drát, kterou tě mezi sebe zvou. Povídky a pohádky a poutníci s lodí a tmou. Ale proč? Mě teda barevně nikdy nic neudělali. A když mi někdo něco prove, tak spíš právě bílej. Jak jako proč, ty vole? Barevný nemakaj a smrděj, akorát nás vysávají. Víš, kolik náš stát stojí? To nevím. Ale já mám třeba souseda. To je cikán a ten normálně chodí pracovat. Jak to máš s prací ty? Já? Na hovno. Tuhle jsem šel kolem pracáku, tak jsem tam nakouk, jestli tam pro mě nemají něco zajímavého. Nemají. A tak u mě je to něco jiného, že? Já jsem bílej. Já jsem vlastenec. Jako vlastenec mám nárok na pořádnou příležitost. To... No jako černý, který akorát to uměj s krompáčem a s lopatou. No to chápu. To jasný, že chceš si vybrat něco lepšího, když máš to MBčko, víc. Ty vole, neser debile, nebo tě rozkopu hubu?
Počkej. To mě posel. Sotva za Irmou spadla poslední střecha baráku. Se tam řítí další hurikán. Tady, vole, Mexiko, zemětřesení víc jak stovka mrtvejch. Indonéský ostrov sčítá oběti zkázy. Mě zajímalo, co by na tohle řekli pán bíčkáři, ne? Kdyby tady jejich pán Bůh existoval, tohle to by asi těžko dopustil, že? Proč myslíš, že by to nedopustil? Tak přece by tu svoji planetu nestvořil jenom proto, aby jí pak mohl zase škodolibě zničit. To nedává smysl. Proč by to dělal? Třeba ho to baví. Baví ho sledovat utrpení. To se mi nějak nezdá, ne? To by pak to utrpení seslal na celou zemi, ne? Ale všimně si, hele, u nás nemáme celou země třesení hurikánic. U nás maximálně kčí, je to tak všechno. Co se tak směješ? Co se tak směje? Děláš, jako kdyby si věděl něco víc, nebo co? Hey man, buď v písu. No ne, tak jak mi vysvětlíš, že se všechny ty přírodní katastrofy u nás nedějou? Jo, tady nemáme nic. Chceš vysvětlení? Podívej se do zrcadla. Češi! Čchlau! No ty vole! Tohle to je síla, tohle! Ty krávo! Ukaž, co to je, ty vole! Tak tohle to by ti dalo aspoň na 50 špeků, kamaráde. Tak s tímhle tím, kdyby tě chytli, to máš průce na hovado. To neřeš, bráško. Ale jak jsi to myslel s těma Čechama? Ten tvůj Bůh má prču z toho, jak vy Češi si to umíte podělat sami. Jak vy Češi? Jsi snad taky, ne? Všude samej beton, asfalt, samý doly. Lesy plný plastů, myslivců a bordelu. Na co vy potřebujete hurikán? Si myslím, že to nebude tak zlý. Tohle to má teda grády, kámo. Odkaď to vozíš, ty vole, z Holandska? Tak. Kde se dá? Hele, já bych to neviděl tak špatně, jak jsi říkal. Jsem neřekl. Tak vidíš, tohle to přece nemůžeš srovnávat s nějakýma hurikánama. Mír s tebou. Jo, Češi jsou fakt ostrý, jak se k sobě chovají. To se Bohu obzvlášť povedlo. Ale furt mluvíš v takových hádankách, jako. Ty děláš, jako kdyby se k sobě Češi chovali hůř než lidi někde jinde, nebo co? Mají čas na pičoviny. Mají se dobře. Řekni mi, kde jinde na sebe lidi tak donášejí? Kde jinde se tak nenáviděj, záviděj si a udávaj. Možná na tom bude kousek pravdy, no. Hele, ale já bych to neviděl tak dramaticky.
Tak už tam něco pust. Třeba vlajku máš? Nebo agresi, to by byl nářez. Já mám jenom 80. No, tak tam vraš orlík. Máš? Já mám. Víš co, počkej. Já ti naladím rádio a pustím tu kapelu, tam by mohli hrát tu kapelu, co měla úspěch ve Slavících. To by se ti mohlo líbit. Jo, Ortel, myslíš? No. No, to je pěkná sračka. Já jim říkám noví lunetici. To jsou vlastenci. A je důležitý. Bejt bílej, bejt vlastenec. Kurva, nehraj si s tím, už tam něco pust. Zvoní poplach sousedů. Žít jako kaskadér, být láskou, co je mé. Co mi nesměj, jdu před váš dům. Ať ti teda jí, děvče, dobrý den, milá, dobrou noc. Sednu na Vltavě na parník a jsem kapitán, jako v groteskách, když mě vyprovodí na chodník. Mám chuť žít jako kaskadér, být láskou, co je fér. Tak se mi nesměj, jdu před váš dům. Zvonky zvoním, poplach sousedů. Vole, ale to je fakt hustý text. Já jsem vůbec nevěděl, že se tohle zpívalo. Žít jako kaskadér. To bych chtěl vidět. Žádný žiďák v životě nemakal. Byl akorát posraný až za ušima. Ale jo, bylo by to hezký. Žít jako kaskadér. Já bych je nabízel jako kaskadéry na jedno použití. A jenom žiďák je ještě barevný. Bych dělal normálně nábor mezi cigošema. Chceš k filmu? Můžeš dělat kaskadéra. Litr za natáčecí den. Jo? Dobrý. Pak bych dole takovým malým písmem připsal ztráty povoleny. Ale hovno malým. Stejně nikdo z nich neumí číst. Já nevím, co ti Židi provedli, ale já mám taky židovský kořeny. Dieblo! Ty vole, zejtra tě tady nevidím. Jedině, když budeš mít na sobě Davidovou hvězdu, jasný? No počkej, já s tím nemám problém. Fajn. Kolik je vlastně let? 50, proč se ptáš? No, abych jenom chtěl vědět, mě by zajímalo, co jsi v životě dělal za práci. Ty vole, teď jsem ti to říkal. Ty jsi hluchej nebo co? Na pracáku pro mě nic fajnovýho nemaj. Rozumíš? No, tomu jsem rozuměl, jo? Jo. Počkej. Fakt jste se povedli. Co máš pořád s tím vy? Jsi Čech nebo nejseš?
Jo. A předposraný jste. Kdykoliv se objevil nějaký diktátor, tak jste udávali víc než jindy. Jo, kvůli výhodám. Pro jistotu, abyste neupadli v nemilost. Vždyť vy jste na popraviště poslali takový lidi, kterým nesáháte ani pokotníky. Hele, brzdí, jo. V tomhle já jsem nevinně. Jsem ještě nebyl ani na světě, když se popravoval. Jseš stejný křivák jako všichni ostatní. Kdybyste hrá žil, zhromažďoval bys petiční archy na popravu proti socialistických živlů. A za Hitlera? Za Hitlera by stál v první lajně a zvedal bys tu svoji špinavou pracku, až by ses uhajloval. Já o tobě vím úplně všechno. I to, že ukradneš, co není přibitý. A o tom, co je přibitý, přemýšlíš, jak bys to mohlo ukrást, co? Co včera, jak šel z té hospody domů? A i ten hajzl papír tam ukrát. Jak to víš? A to vím mnohem víc. Mnohem víc? To neřeš. Ty tvoje čuňárničky. Kurva! Koho svolil? Prezidenta Kundu, viď? Teď se za to stydíš. Jo, stydím, ale teď už bych ho nevolil. Keci, zase ho budeš volit, nebo je mu podobný ksindl. Víš co, vy Češi jste takhle stvořený. Jo, hlavně, abyste nemuseli makat a neměli za nic zodpovědět. Ale hovno, hovno, jsem už poučenej. Jo? Jo. No ale co jsi dělal do té doby, než jsi skončila pracáku? Školy, zaměstnání? Tak do školy jsem chodil u nás na sídláku. Vycházel jsem ze šestky. Počkej, ale počítám, jak počítám, tak se tenkrát končil v osmičce, ne? Jasně, že se končilo v osmičce. Ale mě nechali šestku dvakrát opakovat, protože jsem byl dobrý. A šestka mi šla zrovna úplně nejlíp, tak jsem ji dělal třikrát. Jo. Aby mě mohli dávat ostatním za vzor. Jo, tak. Jeď už, ty vole. A pak? No pak dobrý, pak už jsem do školy nemusel. No ale co jsi dělal? Jak co jsem dělal? Co děláš ty, když máš volno? Chodil jsem za klukama z party a na pivo. A mě zajímá, co jsi dělal za práci. Jak co jsem dělal za práci? Měl jsem volno, když máš volno, tak nemakáš. A já měl po škole volno. Ty vole, čokovanilka, ty jsi kokot. Ale živit ses nějak musel, ne? Tenkrát byla i práce povinná, takže by tě zavřeli za příživu. No jasně, že jsem se musel nějak živit. U nás bylo pořád co žrát. Máma píchala s tajemníkem UV, takže u nás se bylo vždycky čím živit. Navíc ten tajemník mi zařídil na fizlek, že mi dali pokoj, takže pohoda. Aha, no co po převratu? Jak to myslíš? No tak poměry se změnily, ne? Ale hovno se změnilo. Máma měla poměr s tajemníkem furt. Ale tajemník už neměl vliv, ne? A na to si přišel jak? Tajemník měl prachu jak šlupek, tak se z něj stal veliký biznismen. Abys nevěřil, jak uměl přešaltrovat. Ten uměl se svým kapitálem zacházet. Oni vlastně všichni zazobaný bolševici, hozený do českého kapitalismu, si hodně polepšili. Takže ty si ani po revoluci nenastoupil do práce? Proč bych to dělal? Měl jsem volno. Budete mít zase volby, co? Jo. Ty snad taky ne. Ale mě z toho vinek. Budete mít volby a zase půjdeš volit toho gaunera. Víš, bráško? Co na tom, že je to veřejně uznaný zloděj?
Co na tom, že je to estebácká špína? On krásně slibuje, viď? A to ty máš rád? Co? Ale vůbec, jo. Navíc on nekrade. On se akorát snaží získávat prostředky, jo. Na tom snad není nic špatného, ne? Jako legálně, legálně. Všichni kradnu, iba já čerpám. Ty jsi vážně marnej. No jo, ale takovýho tě Bůh stvořil. A takovýho tě má rád. Až teď, posledního půl roku, je to na hovno. Máti už není. Tajemník na mě sere. Tak musím být na pracáku. To znamená, že jsi 40 let svýho života nepracoval? Zatím ne. Ale připravoval jsem se na to. No. Vem si barevný, tak makaj. Všimně třeba Vietnamci, jak se honí, makají jak barevný. Však to je v pořádku, tak to má být. Ať makají svině barevný. A ty už si fakt nech ty keci, nebo ti tu hubu vážně rozkopu. A Bohu se líbíš takový, jaký seš? Je to možná trochu perverzní zábava se tímhle bavit, ale každý máme nějaký ty svoje libůstky, ne? Já se radši bavil něčím jiným. Ale já vím, čím ty by se zbavil, to sem netahej ty svoje prasárny. Hele, a víš, čím vy Češi mě bavíte nejvíc? Tou svojí nesnášenlivostí. To je báječná vlastnost, parádní. Podívej, slávisti nenávidějí Sparťany, bílí nenávidějí černý, brňáci nenávidějí Pražáky. No, počkej, to není všechno. Čtenáři románu pro ženy nenávidějí čtenáře detektivek, vegani nenávidějí vegetariány a takhle bych mohl pokračovat do nekonečna. V té nesnášenlivosti jste úplně nejlepší, já jenom čekám, kdy vy se mi jednou povraždíte. To bude teprve paráda. A tak to kecáš, jo? Ti říkám, že kecáš. A třeba neznám nikoho, koho bych nenáviděl. Jo, všichni nejsou takový. Ale, mám ti něco připomenout. Nevím, jako co myslíš. No co včera v té hospodě? No? Jo. Nic nebylo, no, jak jsem čmajznul na hajzlech. Hajzl papír, no. No bože, no, to přece nemá nic společného s nějakou nesnášenlivostí. Co jsi to říkal včera u toho stolu? Co? Prosím, povstaňte a vyslechněte si českou státní hymnu v podání folkového písničkáře Vladimíra Merty. Voda hučí,
polučinách, bory šumí po skalinách. V sadě skví se jara květ, zemský ráj to na pohled. A to je ta krásná země, země česká, domov můj, země česká, domov můj. Tak znáš to, no, prostě tak různě, takový ty klasický hospodský řeči, prostě ženský fotbal, tak. No, vidíš, už si vzpomínáš, a co, vybavuješ si detaily? Moc ne, tak já jsem měl přece jenom trošku upito. Ty kurvy komediantský, zase chcou prachy od města, přesně takhle si to říkal. Neměli by dostat nic, jsou to vyžírkové, nic neumějí, proč by je město mělo živit. No jo, no tak. Ale znáš to prostě, uznej, fotbal to je nejrozšířenější sport na světě, sledují ho miliony lidí, tak na co divadlo, jako k čemu? Do divadla se ti vejde stovka diváků, ale plnej staďák, to je prostě 10 000, to je kotel. No. Tady nejde o žádnou nesnášenlivost, to je prostě fakt pravda. Hele, a na fotbal mi prostě nešahej, jo. To bys mě fakt nasral. To nechceš, bráško. Na druhou stranu musím uznat, že některý ty intoši jsou taky pěkný hajzlíci. Klidně by tě stáhli z kůže jenom proto, že posloucháš country. Ty vole, ty se tady cpeš, ani se nerozdělíš. Dej mi taky. To by si stejně nejet. Já nejsem vybíravý. Ty vole, ty je černej. S cigánkou se posral. Ale to nebylo tak špatný ještě. Tak, nebyl. Pro tebe. Pro mě to byl absolutní průsel, že já jedu z Prahy. Tady se strapňuju, hraju hymnu, rozumíš, jak nějaký Michal David. Ale neděj z toho, jedu si v Ústí, prosím tě, ty nevíš, kdo tady vládne, nebyl mě. No, vždycky to bylo bolševický město, tak prostě takhle to bylo. Počkej, prosím tě. Nazdar, Vladimíre. Proč ty neděláš písničky jak Michal David? Já jsem zelenou a já ti vystřínu Davida, jak se z toho podělá. Ty budeš dát takovou sračky jako on, jo? Ne, to je on sice malý, výborný muzikant. Takový zakreslík. Ale má prachy? Ty prodává sály a co máš ty? No. Jenom problémy děláš. Já nepotřebuji. No. Já jsem důchodu. A když ti koupím zelenou, zahraješ? Čím to chcem? Na kytaru. Michal. Ano, stop, já chci žít tam, stop, jen pro svý ústí budu srvát. Jo, non stop, já chci žít tam, stop, jen pro svý ústí budu srvát. Tak, a už mě vleste na záda a běžte všichni do prdele. Láďo, neblbni, vrát se. Neblbni, hele, pojď, to se vyřeší, pojď, vrát se zpátky. Neblbni, Láďo, vrát se. Tak já nevím, jestli jsi mě teda uklidnil. Ale já tě vůbec nechci uklidňovat. Já tady nejsem od toho, abych někoho uklidňoval. Už jsi to pochopil? Proč tady nejsou hurikány? Pochopil, vy Češi, jste
Jste mnohem horší než hurikán. Jste zbraň daleko většího kalibru. Likvidujete pomalu, ale jistě. Jste boží! Bavíte mě! Ostatně, proto tady jsem. Jaký divnej paní. Myslíte, že je nebezpečný? No nevím, chodí tady už nějaký čas. Umřel mu pes a on se z toho chudák dočista zblázní. No, já myslím, že není nebezpečný. Ty vole, to je magor. Taky exot, ale trvá nám tady náš bílej vzduch, tyjo. Čum? Pane, prosím. Děkuju, děkuju pěkně. Hele, čum, tady dědek se pochcel, dědek se pochcel! Pojď, Beničku, kašli na ně. Ty vole, on tomu říká Ben. Hej, kluci, nedáme si sláču? Bena na pekáči nebo do karbošu? Benička ne. Benička do karbošu ne. Benička ne. Benička ne. Benička ne. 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 Co děláš? Pust ho. Benička ne. Benička ne. Benička ne. Au.
Umím karate. Opravdu? Jak jsi dobrý? Kurevsky dobrý. Sleduj. Dobrý. Mám černý pás? Opravdu černý? A kurva. To karate je fakt divný, viď? Tam by žádný černý pásek být neměl. Já bych černou normálně úplně zakázal. Aby byly krásný bílý Vánoce. Hele, jenom si to představ. Sedíš pod stromkem. Pouštíš gramofon. Na něj pokládáš bílou gramodesku. Pozve se Věra Bílá. Ty jsi debil, vole. Víte, černá. Ne. Pozve se Orlík a jeho Bílá liga. Jo. To by byla ta pravá romantika. Zatopíš v kamnech. Přiložíš bílým uhlím. Ty vole, to jsem ještě neviděl. Co ty vole? Když může být bílej koks, proč by nemohlo být bílý uhlí? Vydrž. Počkej. Jo, jo. To by byla paráda. Jenom si to představ. Jo. Silnice by se zalejvaly bílým asfaltem. Nad úrodnou bílozemí by lítali bílí vrány. Poslouchali bysme Louise Armstronga, bílýho. A protože když je černý, tak ho poslouchat nemůžu. Jo, to by byla paráda. Muset jít. Ale zítra si můžeme zase pokecat. Kde tady budeš? Já jsem tady furt. Já mám volno. Jo, ale nezapomeň. Zítra jedině s Davidovou hvězdou, jasný? Jasný. Slunce jako louč, prostřený stůl s krupicovou kaší, velký bílý prostor, ale já nejsem v něm. Velký bílý prostor, ale já nejsem v něm. Co se ti zjevuje pod vodou v očích, posé dětské nohy a kolo toče spoutí. Velký žlutý prostor, obalený trním, ale já stojím mimo a kolem roste tráva. Můj pokoj je plný hudebníků seslaných z nebe. V zubech drtí kameny a dívky tiše pláčou. Co se ti zjevuje v nikotinovém dýmu,
velký smělý prostor s kamenným zábradlím, plný sám sebe a zvířecích očí, začíná za oknem, ale já nejsem v něm, začíná za oknem, ale já nejsem v něm. Pohyby potrubí v obnažené zemi, stíny padajících kaplí a rostoucích stromů. A květy krve a staromódní krása, plechový koně a silonová zrada. Krajina s topoly ubíhá za oknem, v opilých tvarech mraků vidím mramorové nebe. Myslím, že myslím, myslím tedy jsem, ale hlavou dolů vidím ve všech věcech kusy sebe. Velký bílý prostor, ale já nejsem v něm. Velký bílý prostor, ale já nejsem v něm. Jsem zvědavý, jestli se to ten debil objeví.